od poklopu ku poklopu kiklop koulí koulí, od poklopu ku poklopu kiklop koulí koulí. Lodyha, lodyha, lodyha. Ty vole. Nemůžu, že to nemůžu na začátku říct, protože by pak se na to všichni přestali dívat, že jo? Takže musím se tvářit, že jako v pohodě. Tady Staruj a vítám u pondělního videa, bude to zase takový kartolog, i když nevím, jak bude moc svižné, jak bude rychle, jak to všechno stihnu, ale mám víc témat, který chci probrat. Co chci říct důležitýho je, že ty kartolky já asi je zamýšlím, nebo mě to tak napadlo hned, že budou jakoby tematický. Já jsem dělal zatím dva, byly takový jako politický, a tenhle je takový YouTubeový, i když tam ta politika je taky, takže to takhle nějak bude, zkusím to i nějak zohledním na hledovkách, ale to ještě musím promyslet. Tak jo, protože to mám hodně, tak jdem rovnou k věci. To první, to se týká Kovyho, youtubera. Nejspíš ho znáte, kdo ho neznáte, tak se na něj když tak mrkněte. Docela to je ukaz na český youtubový scéně, je hodně jako populární a dělá docela zajímavý videa. Takový jako infotainment, spíš pro zábavu. No ale on se teďka jakoby prolítnul vlastně v českých médiích, protože byl vybraný jako jeden z youtuberů na takzvanou akci Ask Juncker, hashtag Ask Juncker, kde se jakoby youtubeři ptají Junckera, předsedy Evropské komise na něco a dělají to jak snad každý rok, já jsem viděl něco, že bylo něco minulý rok, teď tenhle rok, nebo to jenom za půl roku, jako častějc a vždycky bylo nějaký tři a teď tam byl mezi nimi právě COVID. Nevím, jak na ně přišli, asi, že je známý, zároveň mluví dobře anglicky a zajímá se o tu politiku. Takže byl tam a mě zaujalo na tom hlavně to, že se o něm psalo teda v různých jako médiích, že byl právě, že byl v Respektu s ním rozhovor, jim mají nějaký videjka na svém YouTube kanále, v DVTV, že byl DVTV Forum, že byl na Seznamu, s ním byl nějaký rozhovor, Seznam zprávy a tak. Ale vůbec nebyla tohodle nějaká reflexe jako na tom YouTube. Tak jsem si říkal, že bych udělal já něco, nějaký super video, to jsem psal o tom i na Facebooku, že plánuje něco velkého, ale nakonec to se shrnul takhle ve třech minutách, čtyřech. Protože vlastně jakoby se nedivím, že to na tom YouTube není, protože to ten youtuber jakoby vlastně nezajímá, protože to je zase ta politika vážná a takovýhle věci a to prostě na ten YouTube tak nějak jakoby nepatří. A zrovna ty Kovyho diváci, tak někteří by to ocenili, on to říkal v nějakém rozhovoru, že ty jeho starší diváci se na to podívali, ono to není na jeho kanále, je to na kanále evropský nějaký, nějaká evropská tiskovka nebo něco. Když si dáte hashtag Ask Juncker, tak to najdete. Takže ty starší diváci, co to viděli, takže se jim to líbilo, ale jakože by o tom sám mluvil, možná, že to shrne, že to zmíním nějakým svým dalším videu. Ale jinak jakoby jsem čekal na to třeba nějakou reakci, to by byla dobrá taková nějaká reakce, jakože, že tam vzít ty záběry z toho, kde on něco říká, nějak na to jako reagovat, jenže to je prostě úplně tak, jak mám teď rád říkám, že něco kolmýho. Takže to je úplně tak kolmý na to, co to YouTube jakoby obsahuje a co se tam dělá za tu zábavu, že to fakt asi jakoby nejde, no. Tak já to jenom shrnu trošku. Ty témata, o kterých mluvil, protože jsou docela zajímavý a hlavně je to pak přechod k dalšímu tématu. Co bylo, kolem čeho se točí vždycky, když se ho ptají? On se totiž první otázku ptal Junckera na to, jak se ta Evropská unie, ten parlament, jak se stěhuje prostě ze Štrasburku do Bruselu. Vždycky na půl roku nebo takhle. A že to je prostě strašně drahý, ekologicky náročný a tak. A že přitom Juncker vyhlásil, že EU chce být prostě lídr v boji proti klimatickým změnám. Tak mu to tam takhle vpálil a Juncker mu to vysvětlil, že to je prostě historická nutnost, že to prostě vyplývá z těch jakoby regionálních nějakých a geopolitických prostě vztahů. A on se ho přímo zeptal Kovy a jako opravdu si myslí, že by za to daňoví poplatníci měli platit, že za tohle. A on mu za to řekl, že prostě daňoví poplatníci se musí smířit prostě s tou historickou nutností. Jo, že není vyhnutí před tou prostě historickou nutností. Takže to, jako v tom rozhovoru to docela jakoby vyplynulo, on mu na to Kovy ještě řekl, jo, that was very strong, jakože to bylo silný prohlášení a šel dál. Ale potom vždycky, když s ním byl rozhovor, tak mluví o téhle věci, že ho ten Juncker prostě nepřesvědčil a že to je přesně ta ukázka toho, jak jsou ty elity odtržený od té reality a tak. A já s tím tady zrovna souhlasím, že to stěhování mi přijde taky jako hovacký. Dobře, je to nějaká historická nutnost, ale prostě nebudeme přece žít furt v historii, že jo. Třeba na to čas přijde, musí přijít nějaká mladá evropská strana, která to celá rozbije, jako tak jo, nebo jak se jmenou ty, co kopírujou Macrona. Tak další věc, co se s ním pak řešilo v těch rozhovorech, to nebylo přímo s tím Junckerem, ale bylo to třeba v tom Respektu, o mladých a politice.
Jo, že za prý na YouTube, že ta politika moc, oni se ho ptali, že točí o politice a tak, ale on COVID zase o té politice tolik netočí, jako pár videí má, no, dobře. Jsou lidi, kteří točí o politice víc. A, ale pak se ptali na ty mladý, proč jako nechodí k volbám a tohle, a tam to dobře COVID schrnuje a o tom pak budu mluvit dál, jo. A bylo dobrý, že on třeba zmínil to, že novináři se nebaví s těma mladejma, jo, že proto vůbec se nepíšou mladých témat, protože ty novináři se prostě neptají těch mladých. Jako co je zajímá a tak, a že by na tom nějak stavěli. No a hnedka další týden v Respektu, protože to bylo celý minulý týden už, nebo ještě předtím. A hnedka teďka nový Respekt, tak tam je prostě velký téma o tom, o mladých, jak volají a nevolají. Takže já nevím, jestli si to chystali už dopředu, anebo byli inspirovaní tady kovim, ale prostě najednou se ptají mladých lidí a tak. Tak to bylo dobrý, k tomu se dostaneme právě. A YouTube a politika, to jsem řekl, tak jdem dál. Už to má 6 minut, ale já jsem tam měl nějaký prostředí. To je to, co se právě řešilo o tom Respektu, tak to vemu nějak stručně. Jakoby proč ty mladí nevolejí a co by je jakoby zaujalo na tom, jo? Oni nevolejí právě proto, že ta politika nemluví jejich jazykem, že jo? Mají pocit, že se jich to prostě netýká, že to nemůžou vlastně ovlivnit. A dobrá ukázka toho je, že když už jsou mladí lidi v nějakých politických stranách, jo, tam se jenom nějakých dvou, který prostě jsou, je jim třeba 30, pod 30, tak oni prostě jsou na billboardu, jako zajistíme důstojné stáří. Jo, že prostě i když jsou mladí, mají mladý ksich, tak se tváří úplně vážně a vůbec nemluví o těch mladých tématech, jo. Takže prostě ta odtrženost tam je. Jediný, kdo takhle jako vyčnívá trošku, je samozřejmě Ferry, který jakoby v tom je naopak dobrý hodně. A proto se o něm ty mladí vědějí. Co ale prej u těch mladých funguje, je, to zmiňoval i ten COVID, že mu byl sympatický Bernie Sanders, že jo, americký kandidát na prezidenta, že je takový jako konzistentní, uvěřitelný. A asi jakoby i ten jeho program byl dobrý, ale oni to pak v tom Respektu hodnotili tak, že ty mladým se líbí, když to je, že většinou funguje, když to je nějaký starší jako kandidát, protože Corbyn třeba v Británii byl úspěšný mezi mladýma. Ale ten kvůli tomu, že vytáhl školství téma, no, jakoby školní. Nějaký starší kandidát, který má nějaký uvěřitelný příběh a má kolem sebe nějaký mladý tým, který jakoby tam dodává tu energii. To je zajímavý, že v tom Respektu vůbec nezmínil Schwarzenberga, protože to byl přesně jeho otáh, jako když se snažil být prezidentem, že jo? Že měl jakoby tu mladistou kampaň a ty mladí lidi ho hodně podporovali a to bylo přesně ono. Takže tohle funguje, když hledají ty lídry, jo? Ale když pak ještě kromě těch lídrů by se mělo řešit nějaký témata, že jo, politický. A tam jakoby je zase problém, že ono jako do té politiky ty mladiství téma, jako jaký to jsou. Jo, že právě třeba v té Británii fungovalo to školní, že ten Corbyn, že zruší školní, tak na to ty mladí slyšeli. Ale jakoby to u nás se za tolik neřeší, školství řeší spíš za ty dospělí a těm dětem, a já nevím, jestli to je jakoby jedno. Většinou, když už víme 18, tak jdou z té střední školy, když ho pryč, tak už to za tolik neřeší, no. Tak to školní možná, jo, ale program nezavedeme školné, no. To asi moc nejde. Pak, co je zajímá, třeba nějaká ta digitalizace, tak to, o tom se taky mluví, ale není to jakoby, není to to hlavní téma, jo, protože o tom mluví víc lidí, mluví o tom Starostové, Piráti a já nevím, kdo ještě. Lidovci možná taky. Jo, že jakoby to téma tak je. Pak jsou ještě, mladí jsou docela proevropský, ale ne taky jako úplně, jo. Jsou jak regiony, kde naopak zase evropský nejsou, protože kopírujou prostě názory většinou společnosti, jo. Ale obecně jsou mladí lidi víc proevropský, než pak ty starší. Takže jakoby nějaký evropský témata, ale takový strany zase taky jsou, no. Jde fakt spíš o ty lídry. A co kritizovali ten COVID, je, že prostě ty politické strany vůbec neumí marketing proti vůči těm mladým lidem, nebo vůbec je ten marketing, že nezdělují ty své myšlenky, nedokážou s tím pracovat. Jo, že jediný, kdo to umí, tak dělá ten Ferry právě, Dominik, za TOP 09. A i ta topka na tom Facebooku trošku, jako už jo. A pak ano, že jo, Babiš, ten to jako taky dělá, jako my starší, a tak se mu smějem za jeho bla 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 video, který je úplně pokrytecký až na půdu. Ale prostě je to ten styl, který funguje, že jo. Ale to prostě ty strany vůbec neumějí a kašlou na to, dá se říct, jo. A jsou vůbec rádi, že vůbec nějaký ten marketing jakoby mají. A učí se to, je to na tom vidět třeba na těch teďka kampaních na Facebooku, že se to prostě učí. Tak. Trošku jsem to zrychlil, tak ještě zkusím vzít to poslední téma. To je starý mrzout, když jsme u toho YouTube. Já už jsem ho trošku někde zmínil na Facebooku a tak. Hele, jestli neznáte starýho mrzouta, tak si ho najděte. Link je v popisku kanál a to je podle mě nejlepší prostě youtuber, jo, úplně bez jakýchkoliv pochyb. Přesně v duchu toho, jakoby, že kombinuje to YouTube pro dospělý, proto je pro mě nejlepší, nemyslím pro dětská tak, jo, že tam jsou takový, jako ta, je to taky politika ty zprávy a tak. A pak tam má ty svoje blogy ze života, ale je zároveň prostě jako vtipný, je to velká taková jako osobnost prostě zajímavá a tak.
a jak to zkombinuje, a i ten formát na ten YouTube, co dělá, a prostě jak je úplně svůj, jak vůbec je úplně mimo tu jakoby komunitu, jo. Fakt to za to stojí. A určitě se na ně mrkněte a stihněte to dřív, než odejde z YouTube, protože on teďka normálně ve svém videu říct, a to je to, o čem chci mluvit, že jakoby se chystá odejít z YouTube. Jo. Že si tak jako na to myslí a že by to rád zkusil. Podle mě už to je na 90%, to tam pak psal někdo v komentáři, že už vlastně už s tím počítá. Jakoby. A jakoby proč by on odešel z YouTube, jo? Že jakoby přemýšlí, jakože zas tak úplně důvody nemá, proč by odešel, ale že to YouTube, co mu nabízí, že by to šlo udělat jako i jinde, že upozornění na mail, že chodí a sdílení na sociálních sítích, a že by to mohl udělat i jinde, a že teď občas jako prosákne, že to YouTube dělá nějaký ty restrikce, je přísný na ty sprostý slova, že nějaký int někde prostě kontroluje Čechům, jestli mluví sprostě a tak. Jo, a že jakoby se to třeba může zhoršovat a tak, a on je taky občas takový sprostej teda. Takže jakoby by takhle jakoby odešel, no. Ale přitom jeho prostě se ty restrikce tak vůbec netýkají, protože jediný, co se řeší, když jste jako drsný, tak přijete o tu monetizaci, to se řeší a nějaký strajky na kanál jsou za nějaký prostě zločiny proti nenávisti, že? A ne za to, co dělá mrzout, jo. Takže ten strach jeho je zbytečný. Ale on prostě do toho takhle chce jít, jo. Tak možná je nějaký jakoby prostě prorok tohodle. A zase on, jak má Zeitung jako nějaký svoje noviny, takový blog, noviny, tak jakoby to umí. Takže si to asi dokáže zařídit. Já v tom vidím, jako mně se to nelíbí, já jsem mu to tam napsal, že normálně na ní asi budu koukat, jo, abych jako hlasoval nohama. Jo, protože si myslím, že jakoby předělat si tu YouTube platformu někam jinam, že to je prostě docela náročný jako náklady technicky, jo, protože ten YouTube fakt umožňuje spoustu věcí, které si ani si je neuvědomujeme, jenom třeba přidáte tam to video a titule, klíčové slova, ale tak to on zase nepotřebuje, protože ty lidi si ho najdou, no dobře. Jo, náhledovka se ti sama zpracuje prostě, teď to sdílení tam je, komentáře, lajkování, jo, to upozornění, on třeba řekne, že vy stejně máte upozornění, že když je nový video, tak vám to přijde na mail, ale já třeba na mail vůbec takhle nekoukám, že mě tam chodí takových věcí, teďka ještě z Facebooku a kvůli tomu, že já mám ten kanál a tak. Tak já koukám na oznámení přímo v tom horním panelu na YouTube, že jo? Tak já nevím, jo? Myslím si, že když to bude chtít úplně pak předělat celkově, že s tím bude mít spoustu práce a že na to má vůbec čas, se divím. No dobře, to je hověd. A další druhý riziko je, že ty diváci jako na to neskočí. To zase právě u toho mrzouta to je snad jediný člověk, který to může udělat asi, jo? Protože ty diváci fakt jdou úplně za ním, na něj koukají třeba lidi, kteří třeba na jiný YouTube bere ani nekoukají. Může třeba skipy, že jo, který kouká na mě jenom a pak na mrzouta, jo? Že jsem mu doporučil. Tak to. Tak ty diváci, že si to tam nenajdou, určitě bude nějaký úpadek, ale možná jakoby tím zahájí nějaký nový směr, no. A tím se dostanu k úplnému závěru, a protože už není čas, tak to vemu jenom málo, ale to je dobře, protože já bych stejně nevěděl moc asi, co k tomu říct. A to je budoucnost YouTube. Budoucnost té platformy YouTube, protože se furt řeší, co bude s YouTube za 5 let, vždycky se všichni tady YouTuberů, co budeš dělat za, myslíš si, že bude YouTube za 5 let a tak. A co se stane s YouTube jako s tou jakoby s platformou? A já si myslím totiž, že YouTube prostě normálně vydrží a bude prostě dominantní furt, protože si to spojuju s Facebookem, představuju. Protože Facebook je ta dominantní sociální síť. Teď, když o tom mluvím, tak si zrovna to popřu, no. Ale to je dobře, to je v pohodě. Že ten Facebook, ta dominantní sociální síť, taková ta svýho facebookovýho druhu. Pak to zkoušel Google+, a ještě předtím to zkoušel Google jednou. Pak byly nějaký MySpace a tohle, to všechno selhalo a funguje jenom vlastně Facebook. A je už tak dominantní, že málo kdo ho může vlastně narušit, a v tomhle směru to bude i to YouTube. V tom svém segmentu prostě bude takhle dominovat. Ale samozřejmě vedle toho rostou ty jiné platformy, typu ten Instagram a Instastories a Snapchat a tyhle ty věci, které jsou trošku jinak zaměřený, jsou víc na tu interaktivitu, komunikaci a tak. A ten YouTube si musí, ten si spíš jako najde tu svoji niku, no. Takže tím chci jenom říct. I skrz tu akci toho starého mrzouta, že to YouTube přetrvá, no. Jediný, co tam myslíte, no, ta vznik je jakoby ta rostoucí jakoby cenzura, nebo tyhle ty restrikce, jo. Ale já si myslím, že to nebude tak jakoby valný, jo. Že teď ten způsob, co nastolili teď, tak vydrží dlouho a bude se třeba dolaďovat, že nasadili nějaký nový mechanismy třeba a principy, a to prostě zase nějakou dobu bude fungovat, 2-3 roky, pak vyhodnotí, že spíš ty lidi odcházejí, tak to už nebudou zesilovat ty omezení a bude to vlastně relativně v pohodě. Tak jo, to by byl tenhle youtuberský kartol, omlouvám se, že to zase nebude 10 minut, ale nakonec se mi to podařilo, já jsem se toho bál, že je pondělí a že nejsem takový rozmluvený. Já jsem to nechtěl říct na začátku videa, abych vás neodradil, ale prostě po tom dlouhém víkendu ta motivace byla taková trochu
ponížená, ale zase jsem si dobře odpočal. Takže to by bylo všechno. Už mě i napadá, co točit dalšího, takže určitě bude něco i dalšího časem. A teď už se mějte. Pokud určitě mi napište komentář k těm jednotlivým tématům, já jsem to chtěl říct po každém tématu, no tak to říkám až teď. To znamená, ten, toho Kověho, jestli nějak řešíte, co mladý a politika, pokud jste mladý a koukáte se na mě třeba Dan, tak napište, jak vy se na to díváte, jestli budete volit. Starýho Mrzlota určitě teda sledujte, k tomu mi můžete, ten jeho odchod, komentujte u něj na krále, ne u mě, mě se to nedozví a on chtěl nějakou zpětnou vazbu a budoucnost YouTube to třeba rozebereme ještě někdy v budoucnu. Tak se mějte, hoďte like, jestli se vám to líbilo a uvidíme se příště. Čau.